Hezký den, vítejte u novinek z vašeho blízkého okolí. Pasování na žáky školy mají za sebou čerství prvňáci z rožnovských Koryčanských Pasek. V tomto týdnu už zasedli do lavic a každý den je čekají 4 vyučovací hodiny. Dnes uvidíte někteří poprvé svou paní třídní učitelku a nové kamarády. Hlášením rozhlasu přivítala po prázdninách žáky i učitele ředitelka základní školy na Koryčanských Pasekách Radmila Máchová. Pak se vypravila do první třídy, kde už na ní s nejmladšími školáky čekali i rodiče. Já jsem se těšil nejvíc na to psaní a na ty úkoly, co teďka budeme dělat. Trošku umím číst a dost umím počítat. Umím trochu psát a trochu číst a malovat. Pak bylo připraveno slavnostní pasování. To, jak bude probíhat, předvedli učitelé na místo starostovi města Janu Kučerovi, který patří k absolventům této školy. Po něm přišli na řadu děti. Každý z čerstvých prvňáčků musel pokleknout a nastavit se symbolickému doteku valašky. Jasmínko, i tebe pasuju na prvňáčka ve sluníčkové škole na Koryčanských Pasekách. Připraveny byly i památeční šerpy, se kterými se všichni společně vyfotili. A rodiče si poslechli i, co je ještě potřeba zařídit. Chtěla bych poprosit rodiče, aby všechno těm dětem podepsali. Škola na Koryčanských Pasekách patří k těm menším ve městě a zcela naplněna nebude ani tato první třída. Učitelé se tak budou moci nejmenším dětem důkladněji věnovat. Letos nám nastoupilo 23 prvňáčků, řekla bych, že to standardní, měli jsme původně 25. Jedna holčička se odstěhovala a jeden hoch dostal ještě odklad, takže se snažím to dávat do těch 25, myslím si, že to je ideální počet. Noví prvňáčci už mají jasný rozvrh na další měsíce, každý den je teď čekají 4 vyučovací hodiny. V Zubří se slavil Den města. Letos poprvé byly oslavy dvoudenní. Během pátku vytvořili zubrští například originální obraz malovaný březovou metlou. V sobotu se putovalo časem a připomínalo i to, jak město vypadalo v minulosti. Zubří ožilo na začátku září oslavami Dne města. Ty byly letos poprvé dvoudenní. Páteční program se nesl pod heslem Zubří jako malované. A mimo jiné tady vznikl originální obraz, který vytvořili návštěvníci akce malováním březovou metlou. Sobota se nesla v duchu putování časem. Možná právě proto, že jsme se letos hodně věnovali historii a vzpomínali jsme, otevřeli jsme novou pobočku muzea, novou expozici, takže celý rok tak trochu tím časem brouzdáme. A vždycky máme snahu ten náš den města něčím ozvláštnit, udělat ho trochu jiný, než se to dělává jinde. A tato taktika se nám celkem osvědčila, že dáváme nějaký tematický ráz. Časem se putovalo i s muzikanty. Brněnská kapela Barok například nabídla spojení klasické hudby od období baroka s rokovým zpracováním muziky. K vidění byly i staré fotografie města. Velice mě zajímá tady ta historie, protože už jsem vlastně pamětník. No a tak hledala jsem tady naši starou chalupu. Časy dávno minulé připomněla soutěž o nejlepší masku, ve které rozhodovali lidé pomocí netradičního hlasovacího zařízení. Někteří návštěvníci dorazili v dobových kostýmech a stylová byla i obsluha u stánků. Pro děti byly připraveny tvořivé dílny a všichni si mohli vyzkoušet netradiční disciplíny ve valašském fitku. A nebo pak můžete dělat. Já jsem naprosto spokojená. Myslím si, že laťka je nasazená vysoko pro další ročníky. To je paráda, já jsem u vás cítil, tam jsme tady teď byli, tak je to pěkné, krásné, nádherné. My máme velké štěstí, že je tady velké podhoubí, co se týká spolků, organizací a lidí, kteří jsou ochotní na tom nějakým způsobem participovat a do té organizace se zapojit. Proto i ten dnešek žije, jako kdyby zevnitř celá ta akce vyrůstá z těch spolků, z těch organizací. Ani tentokrát nechyběl táborák, u kterého si návštěvníci mohli posedět nebo opéct špekáček. Program oslav trval až do nočních hodin a do klidového centra dorazily stovky lidí z města i okolí. Více než 3000 závodníků vyrazili na letošní start extrémního závodu Beskydská sedmička. Do cíle jich dorazila třetina. Na trati přes sedm moravských hor dávalo nejvíce zabrat teplé počasí.
Také letos byl Frenštát pod Radhoštěm součástí extrémního závodu Beskydská sedmička. Tisícovky sportovců tady dorazili k registraci a zázemí bylo připraveno v základní škole na ulici Tršova. V pátek večer se účastníci sešli na náměstí a společně vyrazili na vlak do Třince, kde závod startoval. Tam se v 10 večer vydali na trasu přes 7 beskydských vrcholů dlouhou až 95 km. Ti první ji zdolali v sobotu ráno. Je 9:45 a na náměstí už se čeká na první závodníky v cíli. Podívat se přišli i ti, kdo ze závodu v jeho průběhu odstoupili. Běželi jsme kategorii sport s kolegou a skončili jsme bohužel na krásné z důvodu zranění a vyčerpanosti. Budete do toho příští rok zase? Určitě. Na trase bylo připraveno 7 občerstvovacích stanic. Pořadatelé zajistili například 3 tuny melounů, 100 kg tatranek a mysli nebo 50 kg tradiční škvarkové pomazánky. Poslední z bodů pro občerstvení byl nedaleko Pindule, odkud se sportovci vydávali k Velkému Javorníku. Bylo to něco přes 3030 lidí na startu. Záludná Beskydská sedmička je záludná vždy a za všech okolností. Samozřejmě čím dál, tím hůř. A ten závěr teda ten bolí každého, to vím z vlastní zkušenosti. Těsně před 9:45, necelých 12 hodin po startu, míří na náměstí vítězové Stanislav Najvert a Marek Causidis. Také oni musí překonat poslední překážku, vystoupat nad náměstí na symbolický vrchol Velehory K2. Žaludek. Mě trošku trápil, nemohl jsem jíst. Ne, to není mě. Takže já jsem si to vytrpěl. Jako já jsem si to výsledně vybojoval, to vítězství. Krize. Střelávne nahoru, no. Bylo břicho tak trošku. A jinak dobře. 46:40, nejde to moc vidět na té časomíře, ale je to tady. Spokojenost, velká. V těsném závěsi doběhli Kamil Bezděk s Markem Novotným. I oni museli kromě náročnosti terénu bojovat s teplotami, které už dopoledne stoupaly ke 30. Beskydská sedmička znovu prověřila fyzické síly i psychickou odolnost profesionálních a amatérských sportovců. Závod zdolali více než 2000 nadšenců. Poslední z nich přicházeli na Frenštátské náměstí ještě v noci ze soboty na neděli. V Hutisku Solanci uspořádali dožínkovou slavnost. Obcí prošel průvod, v kostele se světil věnec z obilí a pak se hrálo a tančilo na výletišti na Poskle. V Hutisku Solanci uspořádali o 1. zářijové neděli dožínkovou slavnost. Ta začala mší v římskokatolickém kostele svatého Josefa. Požehnán byl dožínkový věnec i letošní úroda. Pak se průvod s dožínkovým věncem vydal směrem k výletišti na Poskle. Slavnostní prapory nesli dobrovolní hasiči a s nimi šli členové místních spolků a folklorních skupin. Dožínky se slaví na Hutisku, co jsem našel záznam už v roku 1945, hned po válce, a byly to dožínky tzv. Starovalašské, kde ještě obce Hutisko nebyly spolu spojené, ale lidé jako to brali odjakživé a spolu, takže novodobé, co máme od roku 1945. Pak to bylo přerušené po nějaké době a říkám, před 12 rokama zase skupina nadšenců, občanů Hutiska, starosedníků dalo hromady a řekli si, dožínky na Hutisku byly, proč by ne, tato zkusme znova. V novodobé historii se o zachování tradice starají členové souboru Zákopčan. Vlastně vznikl tím, že se obnovil bývalý soubor, který zanikl v 70. letech, takže jsme navázali na tradici, která tady kdysi byla. Parta nadšenců se prostě setkala, udělala první kácení máje a od té doby vlastně se Zákopčan jakoby znovu obnovil. No. Dožínky to jsou tradice, které tady jsou už několik desítek let a navázali jsme na to. Děčme na dřebeňa, pohánky, pohambálky. A ovsa, měřit. Je to vlastně poděkování přírodě Pánu Bohu za to, že nám dal prostě to zboží, to obilí a můžeme s něho pec chleba. Pak patřilo pódium dětem z folklorního souboru Soláněk, které doprovodili muziky Stronka a Světlina. Dožínky se v Hutisku Solanci podobně slavili po 12. Na příští rok slibují členové souboru Zákopčan nový program, který se ještě více zaměří na konkrétní zvyky a tradice obce. Zápasem z Litovlí vstoupili házenkáři Zubří do nového ročníku Extraligy. Premiéra se jim vydařila, vyhráli o 6 branek 32-26. Házenkáři Zubří hostili v úvodním kole nového ročníku Extraligy Tatran Litovel. Před začátkem zápasu hráči i diváci uctili minutou ticha památku nedávno zesnulé olympijské vítězky Věry Čáslavské.
Zubří v červených dresech s logem nového sponzora mělo být jasným favoritem střetnutí. Jinže Litovel, která v minulé sezóně hrála o záchranu soutěží, svedla v této první půli s domácími hodně vyrovnanou partii. Hned v první minutě její brankář Prouzek chytil Doudovi sedmičku. Naopak na druhé straně byli hosté úspěšní a golem Číhala otevřeli ve třetí minutě skóre utkání. Zubří vyrovnalo o chvíli později, Šustáček si šel pro faul a Douda tentokrát nedal Prouzkovi šanci. Litovel šla pak znovu ze sedmičky do vedení, ale Hrstka a po něm Říha otočili do sedmé minuty skóre. Od této chvíle domácí vedení nepustili, ale soupeřím nedovolil získat výraznější náskok. Litovel se držela na dohled a jen díky zákroku Maliny Zubří o kousek vedlo. Ve 12. minutě po brance Nesvatby to bylo 7-5. Poločas domácí vyhráli o jediný gól 17-16 a hodně vyrovnaná byla i většina druhé půle. Až v posledních 10 minutách se Zubří i zásluhou nejlepšího střelce Bechného prosadilo a nakonec porazilo Litovel 32-26. Příští kolo hraje na Dukle a pak hostí nováčka soutěže Nové Veselí. Z dnešního regionu je to vše. Další reportáže chystáme zase na čtvrtek, do té doby naviděnou.